Miloš Hubáček, ofenzíva v Pacifiku. Část 16. Operace Flintlock. Na všech spojeneckých konferencích jednajících o postupu s Středním Tichomořím bylo schodně konstatováno, že hlavním cílem v této oblasti je Maršalovo souostroví. Po ukončení operace Galvanik Přišel čas k zahájení ofenzívy namířené proti nepřátelským základnám na Maršalových ostrovech. Přípravou a provedením operace byl opět pověřen velitel oblasti Tichého oceánu admirál Nimitz a jemu podřízení důstojníci, především velitel 5. loďstva, viceadmirál Spruens, velitel 5. výsadkového svazu kontradmirál Turner a velicí generál 5. výsadkového sboru generálmajor Howland Smith. Maršalovo Sovostroví tvoří dva souběžné řetězy atolů, táhnoucí se od jihu k severu a koncem roku 1943 byli z vojenského hlediska nejdůležitější ve východním pásmu Mile, Maloelab a Botie, v západním Jaluit, Kvajalajn a Enivetok kromě Jaluitu, na kterém se nacházela základna pro hydroplány, na všech ostatních výjmenovaných atolech měli Japonci vybudovaná letiště. Hned z počátku bylo nutno odpovědět na zásadní otázku. Na který nebo na které z důležitých atolů vést první úder? Volba nebyla snadná a v úvahu bylo třeba brát řadu faktorů. Admirál Nimitz byl toho názoru, že není nutno zdržovat se, rozptilovat síly a zvyšovat ztráty útokem na Mile, Maloe Lab, Votie a Jaluit, že po velmi dobrých zkušenostech s taktikou žabých skoků z jižního a jeho jihozápadního tichomoří je výhodnější tato nepřátelská postavení obejít a izolovat a napadnout přímo nejvýznamnější a nejdůležitější základy v celém souostroví a to ostrovy Kvajalajn a Roy Namur, nacházející se v atolu Kvajalajn. Admirálové Spruence a Turner i generálmajor major Smith byli proti. Tvrdili, že v souladu se stanovenými strategickými plány musí po obsazení Kvajalajnu svazy letadlových lodí okamžitě odplout do Jižního Tichomoří k podpoře tam probíhajících operací, který nemohou pokračovat v dlouhodobé neutralizaci Votie, Malole, Maloelapu a Mile a Jaluitu, což nepříteli umožní přisunout na tamní letiště letouny k útokům jak přímo na Kvajalajn, tak i na zásobovací trasy mezi Kvalajen, Kvalajanem a Gilbertovými ostrovy. Viceadmirál Spruens kromě toho považoval za nezbytné, získat v Maršalově souostroví vhodné kotviště, schopné uspokojit požadavky silné koncentrace plavidel pátého lodstva. Ale Kvajalajn takovou možnost neskýtal. Nimic však všechny námitky ostře odmítl. K uspokojení Spuransva požadavku rozhodl o obsazení atolu Majuro, který měl přímo ideální kotviště a navíc nebyl Japonci vůbec obsazen. Pokud se týkalo leteckého zajištění, byl Nimitz přesvědčen, že údery palubního letectva z rychlých letadlových lodí ochromí japonské základny Maršalově souostroví v kritickou dobu útoku na Kvajalajn a poté se o ně postarají letouny startující z Makinu, Taravy a Abemami v Gilbertových ostrovech a ze samotného čerstvě obsazeného Kvajalajn. Podle konečného Nimicova rozhodnutí měl být jako první obsazen atol Majuro a hned poté ostrovy Roy, Namur a Kvajalajn ve stejnojmeném atolu. Operace dostala k název Flintlock a za den D byl určen 31. ledna 1944. Po jejím skončení obsadí invazní vojska, co možno nejdříve atol Enivetok, severozápadním výběžku Marshallova souostroví. Organizační zajištění Flintlocku bylo obdobné jako v případě Galvaniku. Všechny síly určené na jeho provedení náležely k pátému loďstvu viceadmirála Spruence. Šlo především o 58. operační svaz rychlých letadlových lodí kontradmirála Marka Mičera, který nahradil kontradmirála Paunala, Dále pak 57. operační svaz obranných sil a pozemního letectva kontradmirála Hoovera, se stávající z bombardovacích, stíhacích, průzkumných a hlídkových perutí, umístěných na pozemních základnách, spojený expediční svaz, 51. operační svaz kontradmirála Turnera, tvořený jižním útočím svazem což byl 52. operační svaz, určeným k útoku na Kvajalajn, kterému osobně veděl ter velel Turner. Severním útočným svazem byl to 53. operační svaz, určeným k útoku na Roy Namur, kontradmirála R. Konolie a údernou skupinou byla to operační skupina 51.2, určenou k útoku na Majuro. Kontraadmirála Harryho Hilla. Ke spojenému expedičnímu svazu náležel ještě tzv. záložní svaz, byla to operační skupina 51.1 kapitána Lúmise, jehož úkolem bylo v případě potřeby podpořit útok na Kvajalajn a později obsadit Enivetok. Pokud se týkalo pozemních sil, vyloděním na Kvajalajnu byla pověřena 7. pěší divize generálmajora. Korleta na roj na moru čtvrtá divize námořní pěchoty generálmajora Harryho Schmidta. Majoru měl obsadit jeden prapor pěchoty. Mezi 297 plavidly přidělený, přidělenými Ternerovu spojenému expedičnímu svazu k provedení Flintlocku byly i dvě nové výsadkové velitelské lodi Rocky Mount, to byla Turnerová vlajková loď, a Appalachian, Vlajková loď kontra admirála Konolie. Speciálně vybavené, aby mohly sloužit jako plovoucí velitelská stanoviště. Neměla se už opakovat situace z operace Galvanik, kdy docházelo k vážným poruchám spojení mezi velitelskými loďmi a útočícími jednotkami. Turner dále disponoval sedmi staršími bitevními loďmi, jedenácti letadlovými loďmi různých kategorií, 12 křižníky, 75 torpédoborci, 46 transportními a 27 nákladními loďmi, 45 výsadkovými tankovými lodmi a 5 výsadkovými dokovými loďmi. Na palubách transportních lodí bylo 54 tisíce mužů výsadkových vojsk. Mičerů v 58. svaz rychlých letadlových lodí zajišťující krytí celé operace, zejména pro případ vyplutí japonského loďstva, představoval nejmocnější údernou sílu operující v té době na všech světových mořích a sám o sobě byl silnější než celé japonské válečné námořnictvo. Tvořili jej čtyři operační skupiny. Skupina 58.1 kontradmirála Reevese s letadlovými loďmi Enterprise, Yorktown, Billy, Billu Wood a bitevními loďmi Washington, Indiana a Massachusetts, skupina 58,2 kontradmirála Montgomeryho s letadlovými loďmi Essex, Inter, Interpight, Cabot a bitevními loďmi South Dakota, Alabama a North Carolina. Skupina 58,3 kontraadmirála Shermana s letadlovými loďmi Bunker Hill, Monterey a Cowpens a bitevními loďmi Iowa, New Jersey. Šlo o nejnovější bitevní lodi o výtlaku 46 000 tun s 9 406 mm děly hlavní výzbroje s turbínami dávající výkon 200 000 koňských sil bočním pancířem o síle 31 cm a rychlostí 33 uzlů. Na palubě Iovy prezident Roosevelt nedávno vykonal většinu cesty na teheránskou konferenci a zpět. Skupina 58.4 kontradmirála Gindera s letadlovými lodi Saratoga, Saratoga, Princeton, Langley a dvěma novými těžkými křižníky Boston a Baltimore. Kromě těchto plavidel náležela k 58. operačnímu svazu ještě řada křižníků a velké množství torpedoborců k ochraně letadlových a bitevních lodí. Zajatý japonský pilot prohlásil, že když ze svého letounu uviděl toto uskupení bojových plavidel pokydyvajících 40 čtveřečních mil oceánu, věděl, že Japonsko už prohrálo válku. Mičerův svaz mohl operovat neomezenou dobu. Nemusel se vracet na základnu díky stovkám neustále připlouvajících a odplouvajících zásobovacích lodí. Ty měli ke své ochraně další doprovodné letadlové lodi, křižníky a torpedoborce, se kterými se setkával tam, kde bylo třeba. Šlo o plavidla vezoucí potraviny, pohoné hmoty, munici, náhradní díly, náhradní letouny a piloty, Poštu, dílenské lodi a dokonce i proboucí nemocnici. Po zkušenosti z útoku na BTO, kde v kritických okamžicích sehrály nadmíru významnou roli obojživelné traktory LVT Landing Vehicle Trackit, výsadkové pásové vozidlo, admirál Nimitz naléhavě žádal Washington o co největší množství těchto užitečných vozidel. Jejich výroba dostala nejvyšší prioritu a na začátku roku 1944 jich stovárních hál ve Spojených státech výjíždělo 500 měsíčně s tím, že do června 1944 bude toto číslo zdvojnásobeno. Pro operaci Flintlock už bylo v poměru k počtu výsadkových vojsk třikrát víc, než v případě Galvaniku těchto vozidel. Nešlo jen o zvyšující se počty přicházely i nové typy. V průběhu Galvaniku byly k dispozici typy LVT 1 a LVT2, každý vezl 20 vojáků. LVT2 byl na rozdíl od LVT1 odzbr ozbrojen ale nepancéřován. Pro Flintlock přišly dva nové modely LVTA1 a LVTA2. Typ LVTA1 nebyl určen k přepravě vojsk, ale k ostřelování nepřátelských postavení na pobřeží bezprostředně před tím, než první útočné vlny vystoupí na břeh, k zajištění boků dalších připlouvajících útočných vln a ke krytí vyludující se pěchoty. K tomu účelu byl LVTA-1 vyzbrojen 37 mm kanónem a 5 kulomety ráže 8,5 mm. Kanón byl spolu s jedním kulometem umístěn sou ose ve věži, podobné tankovým věžím, druhý kulomet byl na věži, třetí na kulovém kloubu v přední části vozidla a další dva na otočných podstavcích na zády za věží. Ochranu šestičlené osádky zajišťoval pancíř 6 až 12 mm silným, a odkryté kulomety chránily ocelové štíty. Typ LVTA-2 byl též pancéřován, ale nesl jen dva kulomety ráže 12,7 mm a jeden ráže 8,5 mm a byl určen k přepravě pěchoty. K úpravám došlo i u pěchotních výsadkových šlunů LCI, tedy Landing craft. craft infantry již v dřívějších vyloďovacích operacích v Tichomoří ve Sedomoří byly činěny pokusy vyzbrojit je a užít jako bojová plavidla k blízké podpoře vyloďující se pěchoty v době, kdy děla křižníků a torpédoborců už musí zastavit palbu, aby pěchotu neohrozila. Po operaci Flintlock bylo 24 těchto plavidel označených jako LCIG, vybaveno pěti kulomety ráže 12,7 mm, třemi 40 mm a dvěma 20 mm kanóny a šesti raketomety. Každý raketomet se 272 raketami s účinným dostřelem do vzdálenosti 1000 metrů takto vyzbrojené čluny už nemohly sloužit k přepravě pěchoty a jejich osádky, bylo nutno zdvojnásobit, ale v poměru ke své velikosti získali ohromnou palebnou sílu. V podstatě šlo o dělové čluny s výhodou nízkého ponoru. Kontradmirál Turner jim stejně jako obojženým traktorům přišl v nastávající operaci významnou roli. Palebnou podporu vyloďujících se jednotek kontradmirál vůbec Pokládal za jeden z klíčových předpokladů úspěchu a hodlal ji za, zajistit maximálně. Nařídil, že křižníky budou ostřelovat pobřeží až do té doby, než se výsadkové čluny a obojživelné traktory přiblíží na vzdálenost 900 metrů. Pro palbu torpedoborců tuto vzdálenost zkrátil na polovinu. Jaké nároky, takové požadavky kladly? na střediska řízení palby na bojových lodích není třeba zdůrazňovat. Turner však byl nesmlouvavý. Věděl, že o úspěchu či neúspěchu vylodění rozhodují v prvé řadě dva faktory. Jaké ztráty invazní vojska utrpí dříve, než dosáhnou břehu, a na jak silnou nepřátelskou obranu napevněně narazí. V obou případech mohla palebná podpora situaci zásadně ovlivnit. Při instruktáži vyšších důstojníků a štábních velitelů v Pearl Harboru před zahájením flintloku pravil: Říkám vám, velitelům lodí, že vaším posláním je vysadit jednotky na břeh a podporovat jejich útok až na hranici vašich možností. Předpokládáme, že ztratíme nějaké lodi. Bude-li to splnění vašeho úkolu vyžadovat, riskujte svou vlastní loď. Turner nic neponechával náhodě. Na havajských ostrovech námořnictvo zabralo jeden malý ostrovek, na něm byly vybudovány bunkry a opevněná postavení z betonu a klád, podobná těm, s jakými se námořní pěšáci setkali na Taravě, a plavidla určená k palebné podpoře flintloku si na nich ověřovala účinnost a přesnost palby svých děl. Pro vylodění v Marshallových ostrovech velitel Spojeného expedičního svazu naplánoval trojnásobně silnější palebnou podporu, než tomu bylo v případě operace Galvanik. V týdnech předcházejících zahájení flintloku připadla významná úloha spojeneckému letectvu, jehož úkolem bylo způsobit nepřátelským posádkám v Maršalvých ostrovech co největší ztráty a ochromit jejich obrany schopnost. Kontraadmirál John Hoover, velitel 57. operačního svazu, jehož velení podléhaly všechny letouny pozemních vojsk, námořnictva a námořní pěchoty umístěné na pozemních základnách souostroví ostroví Ellis a na Gilbertových ostrovech, organizoval série náletů na atol Kvajalajn a na japonské opěrné body v jeho okolí. Hlavními cíly se staly Mille, Jaluit, Votje a Maloleap. Když byly koncem roku 1943 a začátkem roku 1944 dokončeny nové vzletové dráhy na atolech Tarava, Makin a Abemama, Přesunuli se sem těžké čtyřmotorové bombardéry B-24, stejně jako střemhlové bombardéry a stíhačky a téměř denně vzlétali celé svazy na sever k Marshallovým ostrovům. I když letovny kontradmirála Hoovera vykonali velkou a záslužnou práci, Japoncům stále zůstávalo k 27. lednu 1944 v Marshallově souostroví kolem 150 bojeschopných letadel. O čtyři dny později, v den zahájení operace Flintlock, neměli ani jedno. O tento zázrak se postarali letadlové lodi kontra admirála Mitchera. Jedna operační skupina napadla votě, druhá Maloelap a další dvě ostrovy Kwajalein, Roi Namur a ostrov Engebi v atolu Enivekto. Téměř sto japonských letounů se nacházelo na důležitém letišti na ostrově Roi ráno 29. ledna, kdy se objevily bombardéry a stíhačky z letadlových lodí Essex, Intrepide a Cabot. Část Japonců ještě stačila vzlétnout a byla sestřelena americkými stíhačkami. Zbytek nepřátelských letadel byl zničen na zemi tak se jedním rozhodním úderem podařilo zlikvidovat hlavní soustředění japonských leteckých sil na Maršalových ostrovech. V 8 hodin ráno 29. ledna byla nad Atolem Kwajalein sestřelena poslední japonská stíhačka a do konce války se v tomto prostoru už žádná neobjevila. Výsledkem spojeného úsilí pozemního a palubního letectva byla naprostá likvidace japonských leteckých sil v Maršalově souostroví, což mělo za následek, že invazní vojska byla během Flintloku napadena ze vzduchu jen jednou, a to letouny ze vzdálené základny Kusaje v Karolína. Podle konečné verze Flintloku měly být v Maršalově souostroví provedeny tři samostatné vyloďovací operace, a to obsazení atolu Majuro, a obsazení dvou ostrovů v atolu Kvajalajn. Vycházejíce ze získaných informací američané předpokládali, že útok na Majuro bude ze všech tří nejsnažší. Proto byl jeho provedení určen jen druhý prapor 106. pluku podplukovníka Šeldno a průzkumná rota 5. 5. Teda pardon, 5. výsadkového sboru vedená kapitánem Jonesem. Jejich vylodění měla na starosti skupina kontradmirála Hilla, tvořená útočnou transportní rodí lodí Cambria, což byla Hillová vlajková loď, vezoucí druhý prapor, dvěma transportními torpedoborci s průzkumnou rotou na palubách, dvěma lehkými letalovými loďmi, těžkým křižníkem Portland, čtyřmi torpedoborci a jednou minolovkou. Atel Majuro, ležící 265 námořních mil jihovýchodně od Kvajalajnu, tvoří 56 ostrovů a ostrůvků, obepínajících 21 mil dlouhou a 6 až 8 mil širokou lagunu. Laguna skýtala ideální kotviště pro velké loďstvo a ostrov Dalap mohl být využit pro zřízení letiště. Kontradmirál Hill byl informován, že na celém atolu může být posádkou 300 až 400 japonských vojáků. Hilová úderná skupina dosahla atolu ve večerních hodinách 30. ledna a transportní torpédoborec vysadil na dvou ostrůvcích strážících hvězd do laguny průzkumný oddíl. Po Japoncích nebylo ani stopy a domorodci sdělili, že kolem 300 nepřátelských vojáků by se mělo zdržovat na ostrově Darit. Průzkumníci se vrátili na torpédoborec a v časných ranních hodinách následujícího dne vstoupila větší průzkumná skupina na ostrovy Dalap a Uliga, sousedící s Daritem. Tam se američané dozvěděli, že japonská posádka byla předčasem časem z celého atolu stažena a zůstal pouze poddůstojník s několika civilními pomocníky. Vysvětlilo se, že informace z předešlého dne byla milná proto, že domorodý tlumočník, kterého měli průzkumníci sebou, neznal dobře místní jazyk a dopustil se při překladu chyby. Průzkumná skupina měla na neštěstí poruchu na vysílačce a tak kontradmirál Hill nemohl být včas informován o pravém stavu věcí, následkem čehož v 6 hodin 34 začal Portland ostřelovat ostrov Darit v domnění že se tam skutečně nachází několik set Japonců. Spojení bylo navázáno až po 20 minutách zbytečné palby. Poté se děla odmlčela a Hill stačil včas zrušit i plánované bombardování ostrova palubními letouny. Za hodinu byla na Daritu americká vlajka. Poprvé na území, které před válkou náleželo Japonsku. Večer byl na ostrově Majuro zajat nepřátelský důstojník, a tím skončila první spojenecká výsadka, výsadková operace v Maršalově souostroví. O několik dnů později transportní lodi přivezly 7165 mužů posádkových sil a na ostrovech Dalab a Darit byly zahájeny práce na výstavbě přistávacích drah. Laguna Atolu Majuro se v několika týdnech Změnila v nejživější spojeneckou předsunutou námořní základnu v Tichomoří. Pravidelně v ní kotvily vedle mnoha desítek jiných plavidel všeho druhu i velké tankery, z jejichž nádrží čerpaly pohonné hmoty operační skupiny rychlých letadlových lodí, odtud vyplouvajících do dalších bojů. Kvajalajn, největší korálový atol na světě, ležící 540 mil severozápadně od Taravy, je trojúhelníkové seskupení 93 malých ostrůvků, obklopených pásem korálových prahů, obepínajících lagunu o ploše 655 čtverečních mil. Dva ostrovy Roy Namur na severu a Kvajalajn na jihovýchodním cípu atolu byly hlavními cíly operace Flintlock. Vzhledem k rozlehlosti atolu, kontradmirál Turner rozdělil své expediční síly na severní útoční svaz, jehož úkolem bylo obsadit Roj Namur a jižní útoční svaz, pověřený obsazením Kvajalajnu. Roj Namur netvoří kompaktní celek, ale sestává se ze dvou ostrůvků Roj a Namur, spojených úzkým pruhem pevné země a vyvýšenou uměle vybudovanou cestou. Roj pokrývalo téměř bez zbytku japonské letiště, zatímco na Namoru se nacházely ubikace, betonové budovy a další objekty skryté pod korunami kokosových palem. Na Roy Namur měl zaútočit severní útoční svaz, veterána vylodění na Sicílii, kontradmirála Richarda L. Konoleje se čtvrtou divizí námořní pěchoty generálmajora Harryho Schmidta. Japonské velení nařídilo hájit na Namur do posledního muže. Vzhledem k jeho malé rozloze představovala posádka 3,5 tisíce až 3,800 mužů pod velením námořního kapitána Seiho Arimi značnou koncentraci obraných sil a mohla být tvrdým oříškem pro čtvrtou divizi, která byla vytvořena ve Spojených státech teprve v srpnu minulého roku a dosud neměla bojové zkušenosti. Hlavní síly Severního útočného svazu připluly do Středního Tichomoří během ledna 1944 ze základny San Diego na západním pobřeží Spojených států. Začátkem měsíce opustilo základnu 15 tankových výsadkových lodí naložených oboževilnými traktory. O týden později tři divize transportních lodí, křižníky, torpédoborce, tři eskortní letadlové lodi a řada dalších plavidel. Po konečném sestavení svazu na Havajských ostrovech zamířilo celé invazní uskupení k Maršalovu souostroví. Během plavby pronásledovala smůla doprovodné letadlové lodi. Stíhačka přistávající na Sangamonu prorazila prorazila ochranou bariéru a najela na zaparkované letouny. Vzniklý požár, pět z nich zničil, navíc bylo osm mužů zabito, deset vážně zraněno a protipožární družstva měla hodně práce, aby šířící se oheň zlikvidovala. Krátce na to při tankování narazil do Sangamonu Suvený, naštěstí při malé rychlosti, takže poškození nebyla vážná. Kolem půlnoci 30. na 31. ledna 1944 již měl svaz Roj Namur na dole. Plán operace stanovil v první fázi obsadit dva malé ostrůvky Enoebing a Melu jihozápadně o Roj Namuru, mezi kterými vedl hluboký severní kanál, umožňující i velkým lodím vplout do Kvajalaňské laguny. Poté výsadková plavidla proplují lagunou a vylodí, vylodí další jednotky na ostrůvcích Enumenet, Enubir a Enugaret, jihovýchodní oroj na Muru. Na všech obsazených ostrůvcích bude umístěno divizní dělostřelectvo k palemné podpoře vojsk vysazených v den D plus 1, to jest 1. února na Roj na moru. Ještě za tmy ráno 31. ledna zaujímala plavidla svazu postavení v určených prostorech. Útočné jednotky první vlny přestupovaly z transportních lodí na pěchotní výsadkové čluny, které je převážely k obojživelným traktorům vyjíždějícím z útrop tankových výsadkových lodí. V 6 hodin 50 minut zahájila děla bojových plaviden ostřelování střelování na moru a přilehlých ostrůvků. Po 25 minutách byla palba přerušena vzhledem k 8-minutovému náletu letounů z palub lodí. V 9 hodin se měl na Enuebingu a Melu vylodit první prapor 25. pluku 4. divize. Brzy se objevily potíže, které si vyžádali posunutí hodiny H o 30 minut a poté o dalších téměř 30 minut. Deštivé přehánky, doprovázené silným větrem, stížily překládání útočních jednotek a vysoké vlny zpomalily rychlost obojživelných traktorů na polovinu. V překládacím pásmu vznikl zmatek. Obojživelné traktory opouštěly tankové lodi pomaleji, než se předpokládalo. Výsadkové čluny přivážející z transportních lodí vojáky měly potíže s hledáním přidělených traktorů a rozšířily se pověsti o změně plánů, které nebylo možno ověřit, neboť přenosné polně radiostanice, kterými byly invazní jednotky vybaveny, přestávaly v dešti a vodní tříšti fungovat. Pořádek se podařilo zavést. Jen s největším úsilím. Zatím pokračovalo až do nejzaší možné chvíle oscilování lodními děly. Koordinátor palebné přípravy sledoval z kroužícího letounu postup obojživených traktorů a dal pokyn k zastavení palby, až když se první vlna nacházela tak blízko břehu, že už by hrozilo nebezpečí jejího ohrožení dopadajícími granáty. V tu dobu nastoupily silně vyzbrojené obojživelné traktory LVT-A1 a čluny LCIG, chránící první vlnu výsadkových plavidel palbou svých kanónů, kulometů a raketometů. Posledních pár minut před vyloděním se přehnali nad ostrovy Roje Stíhaček z doprovodných letadlových lodí a kropily nepřátelská postavení palbou palubních zbraní. Z roje začaly střílet japonské 127 mm baterie. Okamžitě se však na ně zaměřila děla křižníku, operujícího nedaleko pobřeží, a po několika salvách baterie zmakly. V 9 hodin 55 minut dosáhla první vlna obojživelných traktorů Enuebingu k likvidaci 20 až 25 Japonců, nacházejících se na ostrovku stačila jedna rota. O pár minut později se obdobná situace opakovala na melu. Jakmile byly oba ostrovky obsazeny, začaly obojživelné traktory vykládat 75 mm houfnice a později výsadkové čluny, určené k přepravě těžké techniky, přivezly 105 105mm děla, která byla hned umístěvána do palebných postavení, a její hlavně se zaměřovaly na Roj a Namur. Po ukončení operace proti Enuebingu a Melu se pozornost přesunula na Enubir a Enumunet, ležící východně od Roj na Severním kanálem propluly do laguny Minolovky, za nimi čluny LCIG a skupina menších bojových plavidel. Protože nebyl dostatek obojživelných traktorů, museli se ty, které přivezli výsledek na Enuebing a Melu, vrátit do překládacího pásma a tam převzít námořní pěšáky druhého a třetího praporu 25. pluku, určené k výsadku a vylodění na Enu, Biru a Enuemetu. První vlna dorazila k Enumenetu v 15 hodin 12 minut a za tři minuty došlo k vylodění na Enubiru. I na těchto ostrovcích se nacházelo jen několik desítek nepřátelských vojáků a jejich odpor byl rychle zlomen. Zbýval poslední úkol stanovený pro D, pro den D, obsazení Enugaretu ostrůvku přímo sousedícího znamu s Namurem. Japonci na něm umístili několik děl, která pokud by zůstala akceschopná, mohla příští den ostřelovat boky jednotek útočících na rojnamur. Namur. Velitel třetího praporu měl v pozdním odpolední k dispozici pouze čtyři obojživelné traktory. Ostatní se museli stáhnout k doplnění pohoných mod. Ale protože nechtěl ztrácet čas, kterého do setmění už mnoho nezbývalo, rozhodl obsadit Enugaret na vlastní odpovědnost se skromnými silami, které v tu chvíli měl bez čekání na návrat ostatních vozidel. 18.30 vylodil na ostrůvku 120 mužů a během 45 minut jej měl pod kontrolou. Navzdory nečekaně neklidnému moři s počátečními organizačním potížím byly ve večerných hodinách 31. ledna splněny všechny úkoly stanovené pro den D. Roy Namur byl nyní obchvácen z obou stran a divizní dělostřelstvo zaujalo v jeho nejtěžnější blízkosti výhodná palebná postavení. Kontradmiral Turner se netaje tím, že podle jeho názoru bude dobývání Rojnamuru náročnější než útok na Betio, Jednak vzhledem k početné japonské posádce, jednak vzhledem k mocným obraným zařízením, která Japonci na ostrově vybudovali. Kromě dělostřeleckých palebných postavení to bylo 8 až 9 betonových pevnůstek na 65 bunkrů rozesetých po pobřeží a vybavených 37 mm rychlopálnými kanóny. 20 mm kanóny a 7,7 a 13 mm kulomety. Dále se na ostrově nalézalo na 200 pevných budov využitelných pro obranu. Nejodolnějších bylo pět pevnůstek, vybudaných podle vzoru německých opevnění. Šlo o kruhová monstra se 120 cm silnými železobetonovými stěnami a ocelovými kopulemi. Navíc byly po pobřeží rozesety protitankové překážky a příkopy a jednotlivá sediska odporu spojovala síť zákop. Naštěstí pro spojence Japonci předpokládali, že útok přijde z moře a na oceánské straně Roje i na Muru byla také umístěna většina obraných zařízení. Břehy laguny tak silně chráněny nebyly, že se nakonec obavy kontradmirála Turnera nesplnily. O to se zasloužilo jednak nelítostné bombardování Roj Namuru, zahájené již za rozbřesku 29. ledna skupinou letadlových lodí kontra admirála Montgomeryho, jednak mimořádně intenzivní oscilování ostrova těžkými lodními děly. Větší část obrovského nákladu oceli, dopadla na Namur, kde byla soustředěna většina japonské posádky. Roy byl do jisté míry šetřen proto, že jej pokrývalo letiště, které američaně chtěli co nejdříve využívat, a neměli tedy zájem, aby těžké pumy a granáty zničily již vybudované přistávací dráhy. Plán operace určoval, že v dopoledních hodinách 1. února se na Roji vylodí dva posílené prapory 23. pluku plukovníka Louise Jonese dopravené na břeh čtvrtým praporem obojživelných traktorů. Na Namur zaútočí dva posílené prapory 24. pluku plukovníka Franklina Nárta, které vysadí desátý prapor obojživelných traktorů, jenž zajišťoval vylodění na okolních ostrovcích v den D. Protože zkušenosti ze dne D ukazovaly, že slabinou je právě přeprava útočných jednotek na břeh, obojživelnými traktory, zejména za bouřlivého počasí, které se v těchto dnech, které v těchto dnech převažovalo, kontradmirál Connolly rozhodl, že tankové výsadkové lodi vplují z traktory na palubě až do laguny a teprve tam je vysadí. Chtěl tím zkrátit vzdálenost k vyloďovacím plážím, které budou muset aligátoři v uvozovkách, tak se říkalo těm obojživeným traktorům, na neklidném moři překonat. Během noci 31. ledna na 1. února se však desátý prapor obojživených traktorů vracejících se na tankové výsadkové lodi po skončení operací proti ostrůvkům sousedících Sroji na murem ocitl ve velkých potížích. Ukázalo se, že námořnictvo nemá ještě dostatek zkušeností v náležitém využívání těchto vysoce užitných vozidel. Vázla organizace a především spolupráce aligátorů s mateřskými tankovými výsadkými loďmi, které je převážely a měli se o ně po celou dobu operace starat. Při návratu je nalodili, měli doplnit palivo, zajistit nutné opravy a postarat se o posádky. Některé lodi opomněly rozsvítit dohodnutá signální světla. Mnoho traktorů proto vedně zbloudilo a prapor byl zcela dezorganizován. Ani těm traktorům, kterým se podařilo tankové výsadkové lodě najít, se nevedlo o mnoho lépe protože neměli identifikační označení. Výsadkové lodi je odmítali přijímat, neboť nedokázali rozpoznat, které traktory jsou jejich. Mnoho obožívaných traktorů proto nedostalo od velitelů tankových lodí pohonné hmoty, protože měli obavu, že nebudou sto zásoby své vlastní, když vyhoví cizincům. Nakonec to dopadlo tak, že část traktorů skončila u břehu různých ostrůvků bez paliva, a některým poskytli palivo dokové lodi. Skupina asi 12 se ve schromáždila kolem torpedoborce Phelps a jejich promočené, prochladlé a hladové osádky, neschopné najít mateřské tankové lodi, prosili o teplé jídlo a možnost usušení oděvu. Námořníci torpedoborce neodmítli a až před rozedněním, kdy Phelps musel vyplout, plnit své úkoly, se obojživelné traktory znovu vydali hledat své tankovací lodi. Stejně jich však ráno bylo sedm nenávratně ztraceno. A řada dalších z desátého praporu nebyla schromážděná včas. V 6 hodin 50 minut ráno 1. února zahájila bitevní loď Tennessee ostřelování opevnění na podbřežním pruhu spojujícím roj s morem a bezprostředně na to se připojila i děla ostatních bojových plavidel. Ozvala se i děla námořní pěchoty umístěná na ostrůvcích obsazených předchozího dne. A dělostřelci měli krátkou pauzu jen po dobu, kdy na roj na Namur zaútočili palubní letadla. Pak ve svém ničivém díle pokračovali. I když bombardování a ostřelování Nedokázalo japonská obraná postavení zcela zničit, zejména betonové bungry odolávaly, způsobilo to velké škody a z asi 33 700 obránců mnoho zemřelo za císaře dřív, než první námořní pěšák vstoupil na břeh. Podle dřívějších teorií měla těžká děla bitevních lodí osilovat cíle ze vzdálenosti asi 10 mil aby byla palba co nejpřesnější a nejúčinnější. U na Muru se bitevní lodi přiblížili ke břehu na vzdálenost jedné míle. Kolem 6000 tun těžkých granátů a leteckých pum dopadlo na Roj a na Bylo to více než dvojnásobné množství ve srovnání s nedávným předinvazním odstřelováním Bétia. K tomu ještě třeba připočítat přes 5 mm a 105 mm projektilů vystřelených na roj Namur dělostřelci námořní pěchoty z palubních postavení na sousedních ostrovcích. Aby bylo zjednodušeno dosavadné, dosavadní složité přestupování výsadkových jednotek z transportních lodí na invazní pěchotní čluny a teprve z nich na obojživelné traktory, dal kontradmirál Konoli příkaz k přesunu 23 a 24. pluku námořní pěchoty z transportních lodí na paloby tankových výsadkových lodí, kde rovnou nastoupí do připravených aligátorů a vyrazí přímo k invazním plážím. Přesun byl proveden již 31. ledna odpoledne s dostatečným časovým přestihem a zdálo se, že tentokrát vše proběhne hladce. Původně byla hodina H stanovena na 10. hodinu dopolední 1. února. Ukázalo se však, že vzhledem k ročním potížím 10. praporu obojživelných traktorů nemůže 24. pluk vyplout k pobřeží na včas. Značný počet traktorů chyběl a tak kontraadmirál Connolly musel doplnit prořídlé řady 10. praporu vozidly ze záložního 11. praporu. Hodina H byla proto posunuta na 11. hodinu a nakonec vojáci první vlny vstupovali na vyložovací pláže Zelená 1 a Zelená 2 na pobřeží Namuru v 11 hodin 55 minut a ke břehu Mroje na pláže Červená 2 a Červená 3 přirazili první traktory o dvě minuty později. Na BTU byla dělostřelecká příprava ukončena asi 30 minut před vyloděním. Půl hodina obráncům stačila ke loďující se před pěchotě. Tuto chybu eh, ke, ta, pardon. Eh, tato půl hodina obráncům stačila ke vzpamatování se a výsledkem byly těžké ztráty způsobené vyloďující se pěchotě. Tuto chybu už nechtěl Konoli opakovat, proto granáty dopadaly na oba ostrůvky až do posledního okamžiku. Účinek dlouhodobého ostřelování předčil všechna očekávání. Zdálo se, že ostrůvek Roji je naprosto zdevastován. Vylodění proběhlo překvapivě snadno. Odpor kladlo jen několik betonových pevnůstek, které palebnou přípravu přežili. Většina obránců se stáhla na severní oceánské pobřeží, kde se povětšinou ukryli v troskách rozbitých objektů. Za této situace postoupili námořní pěšáci na linii, které měly dosáhnout toho dne již za 20 minut po, liví, po vylodění. Ve stejnou dobu výjížděli na pobřeží střední a lehké tanky, mnohé z nich vybavené plamenomety neuvěřitelná snadnost vylodění způsobila, že tankisté a pěchota ve snaze nepřítele úplně potřít vyrazili ku předu v nekoordinovaném a vyšším velitelstvím neschváleném útoku. Velitel čelní tankové roty sice žádal rádiem o souhlas, ale když porucha ve spojení způsobila, že odpověď nepřikázela, nechtěl nečinně čekat na okraji letiště, a proto dal rozkaz, aby tanky vyjeli následovány od díly pěchoty. Protože většinu plochy roje pokrývaly vzletové a pojížděcí dráhy, mohly tanky v takovém terénu plně využít svých předností a postup byl velmi rychlý. Kulomety a kanóny z jejich věží nepřetržitě pálily na každou hromadu trosek nebo zákop, kde se mohl skrývat nepřítel. Plamenomaty spalovaly japonská kulometná hnízda, a pěchota palbou ručních zbraní likvidovala přebíhající a šokované Japonce. Po hodině útoku, kdy byl již na dohled severní břeh ostrova, přišel rozkaz stáhnout se na původní linii. Tento výpad, vedený v jednom úseku, totiž znemožňoval rozvinutí útoku na celé frontě a zejména bránil podpůrné dělostřelbě a nasazení letectva, neboť hrozilo nebezpečí, že tanky a pěchota, nacházející se daleko vpředu, budou zasaženy vlastními, vlastní municí. Když byl později velitel tankistu za své volnou akci volán k odpovědnosti, prohlásil, že nikdo nevěděl, nemá nepřítel na okraji letiště rozmístěna protitanková nebo dvojúčelová děla. V takovém případě by hrozilo odkrytým tankům, otálejícím v nástupním prostoru, neúnosné nebezpečí, proto pokládal za nutné pokračovat v postupu. Veditel 23. pluku, plukovník Jones, sice věděl své, ale nakonec za iniciativu a bojovnost, zejména když způsobila nepřítelí značné ztráty, se přece netrestá. Po obnovení linie mohl plukovník nejprve zorganizovat koordinovaný rozhodný útok, který byl zahájen mezi třetí a čtvrtou hodinou odpoledne. Japonci vůbec neměli čas k reorganizaci a zaujetí souvislé obrany. Tanky, 75 mm samohymná děla, pěšáci a demoliční oddíly postupovaly nezadržitelně vpřed. Posledním střediskem nepřátelské obrany se stal severovýchodní výběžek roje, ale i tam byl odpor brzy potlačen a krátce po šesté hodině mohl, mohl plukovník Jones hlásit, že ostrov je obsazen a jeho muži vyhledávají zbytky ukrytých obránců. Hned poté se na roji začaly vyloděvat ženisté s potřebnou technikou a zatímco se pustili do opravy vzletových drah, Jones odeslal část tanků a pěchoty na Namur, kde byla situace podstatně složitější a komplikovanější.